Čus to tu sedí tady Petr z Vetra, dneska vás vítám do Švida. A dneska si zahrajeme hru jménem Happy News, ale zdarma. Happy News. Akorát, že tady není zas tak tolik kladů, jak si občas očekáváte, takže jedeme dál. Je tady nějaké tlačítko. OK, dobře. Oh. Tak sakra. Musí se rozjet, ty náš malý Františku. Jeď, Františku, jeď. Ježíš. Tak, tam už vidím tata. Tata. Jo. Mě to teda hustě zmáčklo. Foj, kusy masa, foj, to nechci ani slyšet. Nebo spíše to nechci ani vidět, foj. Počkat. Jo, takhle se chytá, dobře. Tak dáme restart. Jeden, držím se. Jedeme. To se tady můžu ledat tak jenom houpat. Pomoc. Co mám dělat? Ježišmarja. Ježišmarja. Oh, jak jsem to přeletěl. Dělej, pohni se ty. Jedna příšerná cedulo. Oh, kam to jedem? Sakra. Kam jedem? Přeobni se. Tak, paráda. Pacha. To možná bude trošku bolet. Já nevím, těžko říct. Zatím jedeme někam dolů. Ale mimochodem, vy se musíte držet s pejsem. Sakra, mě to přejede. Ty mě přejedeš, kámo, ty mě přejedeš. Za 81 sekund. Ty jo, dobře, to je dobrý, ale byl zajímavý. No. To ještě nemáme jeden krutou, jak to? Tak jedem. Sakra, to jsem nechtěl! To je jako trest, že jsem jako Petr Svetr, že jsem jako přišel o nohy. Sakra. Tak, propadnu se. A teď se tady takhle chytnu. Už se držím. Už se držím. No. Už jedem. Já. Držím se. Jedeme. Jau. Dělej. Zvedni se a neštvi. Dělej, zvedni se a neštvi. Proč se? To je příšerný ovládání tohleto. Ach jo. Tak já si možná dám tady našeho oblíbeného Kristiana Skyrovanu. No. Hele, máme aspoň tady stranačko. No tak, tatínku. Kudy pak pojedeme? No tak pojedeme dneska tady tím taxíkem, synu. Půjdeme tady tím taxíkem, bakakové. Tady normálně auta, tady jsou všude, to je jako takhle stejný by všechno. Dávej bacha, tady teď letíme, chyť se synu, bacha! Ježišmarja, kam to zase padáme, pomoc! Synu, ty jsi to nepřežil. Škoda.
Já tak teďko ke všemu jsem přišel o ruce, takže vůbec se nemám čeho chytit, takže jsem, protože jsem přišel o ruce a teď jsem ještě ke všemu vypadl z auta. Tatará! Radši jdeme dál. No, a to si vezmeme tady buštička. A restart. Au. Ují. Jedem. Jo. Au. Jedeme někam. Jo. Au. Už vidím tatara. Už vidím tata. Tatara. OK. Tak jdeme na BMG Park 2. No, tak jedem. Spot. Jaký demit? Já ti dám demit, ty. Ty jsi sám tady demit, ty. Demite. Ou, zatím se nic neděje. Jo, jo. A... Ta-ta-da-da-da! Ta-da-da! OK, tohle bylo easy. Tak jdeme dál. Ledovej Santa, nebo... Je! Yeah! Šmaria, pane Santo, trošku... Máte špinavý zuby, tak jako nechci nic říkat, ale... Au, oj, to je nechutný. Ale furt mám ještě ruce. Pojď, kámo. Pojď, kámo. Dej mi ještě. Ne, pusto. Pusto. To je tak nechutný. Ještě mi to ke všemu vyrazí ruce. Já si vezmu tady dědu. A mě zase rozkous. A tímhle tím mi to minule šlo. O, no, sakra. Oh. Pane Santo, jo. Ježišmarja. Já už nemám ruce. Sakra ne. Já tam chci. Jo. Stane se ještě něco? Prosím. OK, tohle byl trapný level. Dáme si tuhle tu, tady ten level. Ten by měl už být zajímavý. Jo, jasný, to je na přeražení, jo, tak nezabíjet. Ježišmarja. Jo. Ježišmarja. Počkat, že by? Oh, to se zrozí záda. Jasný, tady máte napsáno, co jsem všechno mačkal. Je. Yeah. Jak se ještě do mě stala ta sračka, tyjo. To bylo dobrý. Potom jsem takhle jel a jel a jel. A potom jsem takhle letěl a teď jsem se přerazil a roří jsem si záda. Oh. Ne. Jo, to jsme už dělali, to nechci. No, dít. Dět? Co? Jo, jasný. Jo, jedeme. Jeďme dopředu. Ať jdeme pryč.
Pak jsme si asi zahráli úplně všechny levely, zahráli jsme i tohle, že jo? Jo, jasný, to už jsme hráli, ale asi jsme to nedali, očividně, pokud si dobře pomoct. Ne, kecám, to už jsme dali. Okuldy, takže už jsme si zahráli všechny levely v Happy News. No, zajímavý. Editor. Ne, já nechci nic žádný, prosím. Ne. Tady si asi můžeme vytvářet nějaké mapy. Ok lidi, takže pokud se nám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, šoběr. No a to bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čau!